na plné požáře 5 let přiběhl v krovském oddílu v pražské dvojce. A dvakrát jsem tady tábořil ve sluneční zátoce na táboře ohňů a na táboře dupěvů v roce 1937 a v roce 1939. Pak jsme byli na táboře v roce 40 na Moravě v Krkovicích, ale tam Němci zakázali tábory, takže jsme museli po 14 dnech odjet do Prahy. No tak, co k tomu divadlu bych řekl? Já vás nebudu dlouho zdržovat, jen tak asi půl hodinky. Tak divadlo to bylo docela pěkný. Docela pěkný. Skutečně podle toho, jak to Jiroslav pohladně pravoval. Akorát bych teda doplnil k tomu dvě podrobnosti. Tak ta scéna s tím gestapem, to je teda přehnaná. A na tom mostě šli proti němu dva čestní četníci, ale kteří sloužili v režimu Němců. A on skutečně se zastavil. Plýval do Sázavy, jako by se nekumlilo, všetci přešli a bylo to OK. No ale to je taková ta básnická licence, to se musí. Ale to mě teda zarazilo, přátelé, vy jste zapomněli, že ten polský pozdrav nezačínal čikoliv o čikoliv, nezačínal. Hurarara, hurry, rary, junáci jsme skauti z Prahy. Čikoliko, čikoliko, čau, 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 pomalago, pomalago, pau, pau, pau. Čikoliko, pomalago, jedno. Aj, čokoliv, čokoliv, čokoliv.